Dobré ráno, dobrý den, dobrý večer. Udělali jste velmi dobré rozhodnutí. Náš tým na Energie.cz, jehož jsem dnes pro vás vyslancem, jmenuji se Míla, vám přináší první část minisérie k energetické problematice. Dnešní téma je: víte, za co platíte? Ukázkově se budeme věnovat jen plynu. V případě, že vás budou zajímat podrobnosti pro elektřinu, tak si pusťte i druhé přiložené video. Slibujeme, že v následujících několika minutách budete mít jasno. Pojďme se nejdříve podívat na celkovou cenu a z čeho se skládá. Z čeho se skládá cena za plyn u maloodběru? Myslíme především domácností a menších firem. Základní jednotkou pro výpočet ceny plynu je megawatt hodina, nebo jednotkou tisíckrát menší je kilowatt hodina. Kolik megawatt hodin, respektive kilowatt hodin, spotřebujete, ukazuje váš plynoměr. Jednotka kubický metr, kubík, se pro měření spotřeby plynu už převážně nepoužívá. Pouze u větších spotřeb na 63 megawatt hodin ročně se kubický metr používá pro výpočet kapacitní složky ceny. Megawatt hodina není to jediné, za co v plynu platíte. Proto když vám někdo řekne jen cenu za spotřebovanou megawatt hodinu, tak to není cena celková, kterou ve faktuře platíte. A proto buďte při cenových nabídkách silně obezřetní. Mnozí už byli oklamáni. A navíc platí toto pravidlo. I když nespotřebujete žádný plyn, tak stejně budete platit. Proč? K tomu se dostaneme za chvíli. Tak z čeho se skládá ta cena plynu? Skládá se z ceny za vlastní dodávku, a to ve dvou složkách, stálý plat a dle spotřeby plynu. Dále se skládá z ceny za distribuci plynu, a zde může být až ve třech složkách stálý plat, u větších spotřeb dle kapacity a dle vlastní spotřeby. Cena služby operátora trhu je v této části již obsažena. No a také platíte daň z plynu a dohromady je to celková cena, kterou platíte. Pro lepší pochopení si uveďme tento příklad. Představte si, že pouze rok vaříte na plynu a vaše spotřeba nepřekročí 1,89 megawatt hodin. A my si spočítáme, co zaplatíte za rok. A také si spočítáme, co zaplatíte, když nebudete vařit vůbec. 1,89 megawatt hodin je 1890 kilowatt hodin a to je cirka 178 metrů krychlových plynu. Pro výpočet jsme použili aktuální ceník dodavatele RWE. Ceník uvádí jak ceny za dodávku, tak ceny za distribuci a daň z plynu, takzvaná ekologická daň. Ta je však u domácností nulová. Výsledek ukazuje, že v případě ročního vaření zaplatíte bez DPH celkem 4057 korun 43 haléřů a v případě, že nebudete vařit vůbec, tak zaplatíte 856 korun 20 haléřů. Co zaplatíte vždy? To znamená, že i když nemáte žádnou spotřebu plynu, tak vždy zaplatíte minimálně stálý měsíční plat u dodávky i distribuce a u větších spotřeb cenu za kapacitu u distribuce. Na závěr dnešní části si ukážeme ceník jednoho z dodavatelů. Je to již zmíněný ceník dodavatele RWE. Z tohoto ceníku jsme vzali hodnoty pro výpočet ceny pro roční vaření. Základní rozdíl v ceníku pro plyn je ten,
že ceny jsou rozděleny do pásem, a to podle výše spotřeby. Prohlédneme-li si ceník, tak vidíme, že je rozdělen na již zmíněné části. Je to část dodávky, vidíme dva sloupce, cenu za odebraný zemní plyn a stálý měsíční plat. Pak je to část distribuce, zde vidíme také cenu za odebraný zemní plyn, stálý měsíční plat za kapacitu, případně pevnou roční cenu za kapacitu, která je však používána u větších spotřeb. Vidíme tam také sloupec celkové ceny, a to bez DPH, a celkové ceny s DPH. Zajímavé je zmínit se také o těch pásmech podle spotřeby. Vidíte tam pásmo pro vařím, ohřívám nebo topím. Každé to pásmo má většinou samostatnou cenu nebo samostatné ceny v jednotlivých položkách. V případě, že máte nějaké dotazy, využijte tato kontaktní spojení. No a nyní mi už dovolte, abych vám poděkoval za pozornost. Celou dnešní prezentaci si můžete níže stáhnout v PDF formátu. No a zítra se dozvíte odpověď na otázku, komu za to platíte. Těšíme se na vaši spokojenost a na shledanou.